Zdravím všechny hráče a hráčky u vašeho oblíbeného pořadu. Já jsem Seven a právě sledujete 90 vteřin. Vyšel celkem povedený launch trailer na Mafii 3, která dnes vychází. Trailer mimo sérii akčních záběrů, které nejsou skutečnými záběry ze hry, doprovázel rapper Ice Cube svým songem Nobody Wants to Die, který vytvořil speciálně pro Mafii. Připomínáme, že Mafie vyjde na PC, PS4 a Xbox. Nyní si můžete stáhnout demo verzi Outlastu 2, které se prostě jenom tak objevilo na PlayStation Store a na Steamu. Máte čas si ho zahrát do 1. listopadu. V USA byl vznesen verdikt, že gambling v podobě sázení skinů ze hry Counter-Strike Global Offensive na zápasy je zakázán. Rozhodla tak státní komise pro hazardní hry ve Washingtonu. Valve tak musí učinit opatření k tomu, aby nešly skiny zneužívat třetími stranami. Remaster Modern Warfare, nakonec i skrze spekulace, bude dostupný pouze a jen přes speciální edice Infinite Warfare. Pokud si plánujete Infinite Warfare pořídit, během čekání na vydání si můžete třeba vyčistit disk na vašich konzolích. Obě dvě hry totiž zaberou 130 giga. Skrze Amazon uniklo datum vydání Mass Effect Andromeda. Přesné datum vydání prozradili doprovodné artbooky, které podle slov Dark Horse mají vyjít společně s hrou. Těšit se můžeme na 21. dubna. Na oficiální potvrzení si ale musíme ještě počkat. Od té doby, co Quantum Break vstoupilo na Steam, jeho prodeje i hodnocení vzrostly. Klubí se s 88% pozitivními recenzemi. Jediná odlišnost od verze s Windows Store je, že nepodporuje DirectX 12. DirectX 11 si ale na kartách od Nvidia vede značně lépe. Tento díl 90 vteřin je u konce a vy určitě chcete pochytat všechny Pokémony. Tak nezapomeňte navštívit obchod s herními doplňky a oblečením Gamblery.cz, kterým tímto děkujeme za podporu. Až do odvysílání dalších 90 vteřin máte na jakoukoliv Gamblery.cz objednávku 10% slevu. Pokud hledáte kvalitní herní oblečení nebo doplňky, mrkněte na Gamblery.cz. No a my se uvidíme zase za týden. Tak čau! Díky za sledování nové epizody 90 vteřin. Pokud se vám pořad líbí, nezapomeňte hodit like, napsat komentář či rovnou odebírat. Ale pozor, máte na to už jen pár vteřin. Rychle!